Zdravím všechny, já jsem Prostý a vítám vás u mého prvního videa. Dnešní video bude ze hry Age of War a doufám, že vás bude bavit, protože já jsem tuhle hru hrál jako malej a doufám, že jste ji hráli taky, protože je to extrémní nostalgie a říkal jsem si, že na tenhle kanál budu nahrávat videa z těchto her, starých flash her, který jsem hrál jako dítě a doufám, že vás to bude bavit. Takže určitě nezapomeňte dát odběr, like a my se můžeme na to vrhnout. Samozřejmě si dáme normál, pokud byste vám to hodně líbilo, tak můžeme dát hard i impossible a můžeme jít rovnou na to. Tak, klasická hudba nám hraje, bohužel se omlouvám, budou tady skákat asi reklamy, ale to vůbec nevadí. No, v této hře jde vlastně o to, že tady jdou panáčci od nich k nám a my si musíme kupovat a zabíjet je. Takže si nakoupíme tady arzenál, pár tady těchto homo sapiens, ne, to jsme my, homo, nevím, a už nám tady pěkně bijou všechny, vyděláváme penízky, tady vpravo nahoře máme evolvaci za 4000 XPček, které můžeme potom evolvovat dál lepší basky, což znamená, že musíme zabíjet tady tyhlety a mít peníze a XPčka, to snad všichni chápete. Tady za 100 koupíme jednoho velkého bose a nakoupíme tady nějaký malý lidi. Pak jsou tady ještě speciální abilitky, kterou když spustím, tak se stane nějaká věc. Momentálně máme, že budou padat meteority a když jich tady bude hodně a nebudeme stíhat, tak to můžeme dát a je to všechno zabije. Jak můžeme vidět, oni už mají dělo, což není dobrý, ale k nám se vůbec nedostanou, takže my dělo zatím mít nemusíme. Ještě si tady nakoupíme pár dalších lidí. Podíváme se rovnou vlastně, kolik stojí dělo tady a dělo stojí 100, tak si ho můžeme rovnou koupit, tady jednoho dělobucha a uvidíme, co to udělá. Stejně se k nám jako nemají šanci moc dostat, takže vlastně je to úplně zbytečný. Tady tenhle vydrží celkem dost, jak tak vidím, má 4 hápek, tenhle už ho dorazí podle mě, jo, už ho dorazil. To vůbec nevadí, my máme 151 coinů, tím pádem je dokoupíme ještě rychle, ať máme další penízky. Tak, naše dělo už střílí, jak můžete vidět, už jsou dost blízko na to, aby mohlo střílet dělo. A my nemáme moc lidí, zkusíme rovnou speciální abilitku. Tak, vidíte, tadyhle padají meteority, doufám, že padne na něho. Nepadl na něho. Nevadí. Máme málo, toho nedáme. No nevadí. Koupíme si další tady tyhle ty lidi a koupíme ještě jednoho dinosaura. Oni si koupili dalšího a mají ten nejlepší dělobuch, což znamená, že to není úplně nejlepší, ale to nevadí. My je pokosíme tak či tak. Další evolve máme až za 2100 XPček. Tak, počkat, my musíme koupit lidi. Protože nás tady můžou zabít, to není úplně nejlepší. Tak, koupíme si 2 dinosaury. A teď to rozjedeme totální bomby. Pokud by se vám takovýhle styl videí líbil, protože mě napadlo natáčet takhle staré hry, které by vás mohly bavit, tak určitě napište a můžeme dát potom další hru, po případě stream nějaký, uvidíme. Nezapomeňte dát odběr a like dole pod videem. Oni už koupili další evolve, nám chybí 1200 na to, aby jsme si mohli koupit další evolve. Takže koupíme tady nějaký panduláky. Oni už mají rytíře, což není úplně nejlepší, ale nás to nezastaví. Tak, rovnou vyzkoušíme další speciální věc, což jsou ty meteority. Jo, a dostáváme i víc peněz za ty rytíře, což je mnohem lepší. Furt ještě nemáme na elf. Normálně tady nasázíme 5 dinosaurů za sebou a máme peněz habaděj. Dívejte na tu armádu, oni normálně musí čekat tady, než můžou vyjít. To ale moc jim nedáváme, sakra. Musíme tam poslat další, radši pro jistotu, aby jsme to měli jištění a za chvíli budeme mít evolve, takže teďka momentálně bych asi už nic nekupoval a rovnou dáme evolve a rovnou dáme speciální efekt. Momentálně máme speciální efekt, jsou šípy, který je prostřílijou místo meteoritů.
Tak a máme tady i jiný, tady tyhle ty mužiky. Místo těch pravěkých lidí máme taky rytíře a máme místo dinosaura koně, který ho rovnou můžeme jednou koupit a nasázíme tam ty rytíře. Tak, už nám tady jede kůň, který vede celou svoji šlechtu a totálně rozpichuje skrz naskrz. Tak, kůň nám padl, oni mají celkem velký zástup, takže dáme koně, prolezeme to tady těmadle lidma a koupíme dalšího koně. Oni už mají další evolve, to jsem si ani nevšiml. Rovnou asi použijeme šípy, ať to tam rozbombí. Klasika. Tak, máme cestu v pohodě. My máme evolve za jak dlouho. My už můžeme taky evolvovat, takže rovnou dáme evolve. A nakoupíme tady nějaký panáčky. Koupíme tohodle, rovnou koupíme tohodle a nasázíme to zbytkem tady těmadle levnějšíma. Za ty už jsou moc pěkný peníze, což je pěkný. Tady tahle abilitka je pro mě asi nejhorší, protože to dá vlastně jenom štít, který mi vlastně de facto k ničemu není. Můžeme koupit dělobuchy, ať se k nám nedostanou. Jo, nemůžeme. Musíme prvně prodat tenhle dělobuch a dát tenhle dělobuch. Super. A tyjo, tento solí neskutečně. Toho musíme koupit znova. Tento pořádně nasolil. A koupíme ještě tady tyhle ty. Tak, neumři. Umřel. Až k ním přijdou, tak dám štít. Teď dávám štít, mají štít, totálně rozseká, super, vydělá peníze. Dobrý, neubralo mi nic a teďka ještě další 3 by mohl dát teoreticky. Jo, dal. Tak, my se podíváme, co bychom mohli koupit. Tady celkem bojujou, můžeme rovnou koupit tady tohohle masakroidního a rovnou 2. Ať nešetříme vůbec. My jsme se dostali až takhle blízko. Dokázali jsme podle mě ubrat i kus z jejich bejsky, což je dobrý. Tak, rovnou jsme dali štít. Jak čekaj, ne, až se dobijou. 1500 jsme za něho dostali, což je dobrá částka, kterou hnedka využijeme v to, že koupíme dalšího. A můžeme teoreticky koupit tady další věž na další dělobuch. Totálně si tam rozstříleli. Teďka. A jaký koupíme? Ten za 3000, teoreticky koupíme za těch 1500 další. Ať nežereme. Oni teďka momentálně změnili bejsku, což není úplně nejlepší. Dáme si štít. Štít, prosím, ano, děkuju. A já musím nakoupit nějaký paňáky, protože to není úplně nejlepší. My tady nikoho nemáme a oni už mají tady těžkooděnce. Nám ještě chybí 2000 XPček, aby jsme mohli mít těžkooděnce a máme těžkooděnce. Rovnou koupím tady jednoho. Ježišmarja, oni už jdou hodně k nám, rovnou spustíme bombardaci, nebudeme se toho bát. Teď spustíme bombardaci, honem, ano, snad je to perfektně, je to totálně postřílí, rovnou tam pošleme tank, nakoupíme další těžkooděnce. O ne, tank trvá dlouho, dostáváme totální čočku, dobrý, máme tank. Ubrali nám polovinu HPček, což není úplně nejlepší. Podíváme se, jak to mají oni. Koupíme rovnou další tank. Oni mají furt full, to není dobrý. Tohle jsme hodně pokazili teďka. Ale to vůbec nevadí. My se vrátíme do hry. Zničili nám tank. OK. 200 000 na poslední evolve máme. Takže to musíme vydělat úplně v pořádku, to zvládneme, si myslím. Rovnou tam pošleme další tank, nebudeme se toho bát, pošleme další tank a nakoupíme 3 tanky za sebou. Vůbec bych se toho nebál, tady mají taky totální masakr. Rovnou koupíme i další lidi, máme teďka totální zástup tanků. Vůbec bych se nebál toho, že se k nám teďka dostanou, nemají podle mě šanci. Zničili nám tank. Ups. Tak, rovnou bych poslal bombardaci. Není na co čekat. Bum, je tam. Snad to k ním doletí. Bombardujeme. Perfektní.
O ne, nemáme. Ježišmarja, to jsme pokazili zase, dobrý. Zvládl jsem to. Absolutní cinema. Není na co čekat. Tohle koupím za 9 000, za 14 000, je to tam. Rovnou tohle prodám a koupím tohle. Tak, ať to máme. Rovnou pustím speciálku, koupím tank, koupím 2 tanky, ať to střílí. Rovnou tam pošlu další těžkooděnce, ať to máme nasolený. Teoreticky rovnou můžeme prodat tady ten dělobůh a dát tam ten nejlepší. Můžeme vlastně prodat i tenhle dělobůh a dát tam ten nejlepší. Tududum. Dáme ten nejlepší za 14 000, je tam, máme ještě na 1 místo, takže to je úplně v pořádku. Pošleme tam těžkooděnce a počkáme, co se bude dít dál. Tak, pošlu tam ještě 1 tank, pošlu speciální abilitku a podívám se ještě, kolik že stojí tady ten 14 000. Máme full nejlepší bomby rakety, ti podle mě už momentálně nemají šanci. Máme 300, jo, my jsme už mohli dát další evolve, na to jsem si vůbec nevšiml. Takže dáváme další evolve a tohle je náš poslední evolve, kde tady je totální ranec lidí. Za 5 000, za 6 000 rovnou koupíme oba dva, ještě koupím jedno za 6 000, tady máme tank za 20 000 a tady totálního zabijáka za 100 000. Uvidíme, musíme si ho vyzkoušet. Ještě vám ukážu tady tuhle abilitku, je to laser, který je totálně rozstřílí. Jak můžete vidět, už taky evolvovali. Tak, koupíme tank, podíváme se, kolik stojí tady tyhle 100 000, 40 000, OK, necháme tam zatím tady tyhle, já ukazuju na monitor, ale vlastně tady tyhle dělobuchy a pošleme speciální efekt. Totálně rozstřílel, easy peasy, lemon squeezy, další tank, pošleme tam těžkooděnce, vlastně teď už nemáme těžkooděnce, teď máme terminátory. Tak, nakoupil jsem teďka momentálně arzenál tanků, takže by tady měly postupně vyjíždět tanky a mělo by se to už pořádně kosit. Tady ten má hodně životů celkem. Jo, už to ničí, dobře. Perfektní, máme 50 000. Přemýšlím, že potom dám speciálku, asi ji dám hnedka, ať máme nějaký peníze a budeme mít na toho nejlepšího bílého terminátora, nebo nevím, co to je upřímně. Tak, už nám chybí jenom 8 000 a budeme si moct koupit poslední 200. Super, kupujeme nejlepšího bílého terminátora v této hře. Už nám tady jde. Totálně snad rozstřílí ze všech stran. Tak jo, ten jede jak buldozer, ten nemá vůbec, nikdo nemá šanci, dívejte, nikdo mu skoro neubírá, totálně rozsekal, podle mě přemůže i tank. Je tomu tak. Nejde nic na tohodle, rovnou dáme i speciálku, rovnou si ho tam pošleme znovu, pošleme za něj pár tady těch, vydržel to celý, prošel a vydělal na dalšího, ten je perfektní, nemá chybu, rovnou jde dál. Jde znovu, jde na ně. Ten jede, ten nemají šanci, prostě jede, střílí, zabíjí. Má to pod palcem. Tak, už jim útočíme i do basky, která jim značně ubývá. Koupíme nějaký tanky. Vyhráli jsme, dámy a pánové, po 21 minutách mého hraní jsem vyhrál. A já doufám, že se vám video líbilo, protože mě to hrozně bavilo tohle si znovu zahrát a pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát odběr, like, popřípadě napište komentář a napište, jakou hru by jsem si měl zahrát příště, takže mějte se krásně a Prosty se s vámi loučí. Čau, čau.